Dobrý. Luboš se nerozcuchal. Počestné právo. Počestné právo. Vážený pane starosto města Nových Hradů, naši kamarádi vám vzkazují pozdravovat, abyste jim do vašeho města dovolili stoupiti na sud nebo na 2 vykoledovati. To kdyby se vám do naší společnosti trefilo přijítí, abychom vám mohli dáti připíti. Za všechny vám ručím, jen za matku a židy ne, neboť co oni do huby vemou, to snědí, co na hubu dostanou, to si nechají. Prosím laskavé povolení. Vážený pane riktáři, vážení páni riktáři, vážení paní hejtmané, velmi rád vám povolení vydám, pokud prokážete, že znáte masopustní tradice a že mi slíbíte, že budete dodržovat ty tradice tak, jak káže masopustní řád. Protože rok se s rokem sešel a může se stát, a někdy se nám to stávalo, že třeba něco jsme trošku pozapomněli, nebo raději je lepší to připomenout přihlížejícím, anebo těm, kteří přijeli do našeho města vůbec poprvé se na masopust podívat, tak bych vás poprosil, abyste nám představil váš oděv a vlastně i kamarády v koledě. Takže vážený pane starosto, jsme odění do kvádra, to asi každý poznal. Máme přes sebe šerpu, která značí roucho Ježíše Krista. Máme na sobě klobouk a když vám představím klobouk, spíš ten růžičkovej, protože slaměná už jsou takový slamáci vyschlí. My Jalovcová jsme ještě takový dobrý mládenci, ale růžičková. Takže z každé kapky krve Ježíše Krista vyrostla jedna barevná růže. Nahoře na klobouku je 5 růží jako 5 ran Krista Pána. Fáborky na tom klobouku značí stékající krev Ježíše Krista po ukřižování. Když se dám do koledy, takže matka, ta vede celou koledu, jsou to první lidi z ráje, kteří se odívali listím, plus teda s maškarama, který tam stojí s ním. Druhý jde hejtman, ten má zbraň, kterou bylo tělo páně probodeno. A já jdu třetí jako rychtář, který vyhlašuje ty kolečka a dohromady představujeme s hejtmanem představenstvo obce. Další 2 jdou končelé. To jsou kluci, kteří dělali čestnou stráž u hrobu Ježíše Krista. Pak jdou ty s těma věnečkama. To jsou kluci tancmejstři, kteří obveselují naše ženy tancem, doufám, že jenom tancem. A zbytek koledy doplňuje do 14 zastavení v křížové cestě a poslední z vás, a za to chci moc poděkovat, vybírají ty finance, které nám dopomůžou k tomu, aby jsme tady chodili. Děkuji, já myslím, že jste prokázal, že znáte tradice novohradského masopustu a že vy všichni jste připraveni naplňovat i masopustní řád. Než se dostaneme k tomu, aby jsme to povolení vydali, přece jenom říkali jsme slovo tradice, je to o nějaké historii, tak já bych požádal toho nejzkušenějšího z vás tady vepředu, aby nám připomněl trochu historii novohradského masopustu. Tak původně jsem myslel, že ti představím právo, ale radši ne. Takže masopust v Nových Hradech v 50. letech zakládal pan Vaclík. Klobouk dolů před ním, pak to převzal pan Jan Sazma a pak jsme to převzali my Lenkou Maxovou v 50. Táhneme to do dneška a končíme. Je to blbý říkat, ale všichni to ví. Budou nové volby do masopustů a my už budeme jenom řadoví. Děkuju.
Já si myslím, že ta historie masopustu je opravdu hodně dlouhá. Ta jména, která tady zazněla, opravdu zaslouží a mají v kronice města určitě na věčnou památku opravdu velká písmena zapsaná, protože to, co udělali pro masopust, je opravdu nesmazatelné. Stejně tak musím říct, že chci poděkovat i vám, kteří dneska tu káru masopustní symbolicky táhnete dál, a všem, kteří se staráte o to, aby masopust na hradech pořád skvěle fungoval, nejenom na hradech, ale i v osadách. Já vím, že masopust a celá ta parta tady, že to je jedna velká masopustní rodina. A protože bohužel letos nám do masopustu zasáhlo něco, co nás vždycky všechny rozesmutní, a že jeden z vašich blízkých kamarádů, Míra Weger, starší, nás tento týden opustil, a vím, že to je pro spoustu z nás a vás opravdu něco, co vás všechny bolí, tak jsme se domluvili a já bych chtěl požádat pana rychtáře Růžičkové Koledy, abyste na připomínku jeho památky, ale i památky dalších, kteří v průběhu letošního roku opustili tuto masopustní rodinu, aby jsme jemu a jim udělali tiché masopustní kolečko. A já vím, že stejně půjdete ještě v průběhu dneška na hřbitov a tam tradičně položíte květinu na památku všech bývalých masopusťáků, kteří už tady bohužel s námi nemůžou být, ale já věřím, že se z toho pomyslného obláčku na nás koukají dolů. Takže pane rychtáři, poprosím vás o tiché kolo.